Brácho, pojď nahoru. Jdeme spát. OK. Počkej, teď je jenom jedna postel. Aha, já tu druhou vyhodila, tak počkej. Já si nějakou, Dobrou noc. já si dám tu starou valendu, co tu máme. OK. A David spal. A Markéta si chystala Valendu. Tak, dobrou noc. Dobré ráno. Jak ses vyspal? Dobrý. Tak já udělám nějakou snídaní. Mám hlad. Je tam někdo? Otvorte mi, prosím. Je, nikdo Hej, tu počkej, někdo tu je. Haló, Dobrý den, co potřebujete? prosím jedlo. Nějaké jedlo, prosím vás. To chceš, Vychádzam v miery. Nie, Vyval. nechajte ma, prosím. Ne, Prosím, Tady máš- chleba. tak pojď dovnitř. My ti něco dáme. Pojď. No, díky. No ale moc pěkně nevoníš. Nechceš si dát sprchu? Tady máš, No, tak to by bolo dobré. tady máš nějaké pití. Jo, ďakujem to. Asi som už týždeň nepil. Ďakujem. A co Tady já? máš, Počkej, tady nebo máš taky... nějaké chleba. Jo, Jo, chleba, Dracho, konečne. počkej. Ďakujem. Mám už jenom, jo, mám nějaké brambory. Tady máš. Ďakujem vám. Veľmi. Dracho, máš na kredenci jídlo. Nějaké brambory. Pokud chceš, tak si vem. Já už jsem jedla. Tak a sprchu? Jo, my máme takovou teďka, tak pojď za mnou. Tady, No, se děkuju. můžeš, tady máme střechu, můžeš si tady Počkajte, mne bolé opláchnout. nohy. Aha, dobre, ďakujem. Brácho, prosím tě, pak budeš mít mokré oblečení, nelez do toho. Počkej, chci se přijít. Počkajte, ja sa vyzlečím. Jo, Iba, my se nebudeme dívat. Kurto. Prosím tě, přestaň a pojď. Jasné. Tak dobre. Pojď a neruš sousedy, je ještě brzo ráno, co když ještě spí. Vidíš? A tak dobre, no ďakujem vám a ja už asi pôjdem. To teď to mě dá. Jo, tak nemáte zač, nechcete ještě nějakou vodu? No, na cestu by sa to zišlo. Ďakujem. Tak, Majte sa. jo, děkujem. Rád som vás poznal. Jo, Hej, sestra, jdu na dřevo. jo, tak běž. Brácho, tak už asi jdeme spát. Asi jo, tak dobrý. Tak já zhasím. Vybírám si postel. Jo, tak dobrou. Ať. Dobré. Dobré ráno. Tak asi jdeme na dřevo, ne? Na lačnu Asi ten jo. nejlepší. Máme ho málo, tak jdeme. Tak jo. No, to je tak pěkné. Dobré, já si beru levou pravou. Jo, já vezmu nějaké jídlo. A pití. Víš co, nebudu zamykat, lidi tu jsou slušní. Jo. Třeba tady. Mám takový divný pocit, jako kdyby někdo chodil kolem baráku, ale víš, jaká jsem. Asi. I když já ho trochu taky, ale to je asi náhoda. Jo.
Fuj, mě je strašně blbě. Jo. Stěžím ještě jeden strom a půjdu domů. Ještě tam dám těch pár stromů a půjdeme. Jo, tak ty běž, tak já půjdu dřív. Už toho mám dost. Fuj, je mi fakt špatně. Ještě, že sice to je pěkně daleko, tak co nadělám. Už aspoň první baráček. No, fuj. Nikto nie je doma, to je super. A nechali otvorené. No, boli to dobrí kamaráti, ale tak poviem sa, čo tu majú. Wow, ešte aké dobré oblečenie, tak to si zoberiem. Wow. Brácha, jsi nechal otvořené? No, super. Ty jsi říkala, že zabila. Kdo tu byl? Ne, to byl ten hodný pán, já jsem ho zabila. Brácho, pojď domů. Někdo nás vykradl, myslím, že to byl ten bezdělat, nebo kdo to byl. Ok, už běžím. Promočený, usuš se. Jo, A Helmu, pojď dědečkovi. Tak si něco oblíkni. tak jo. Zavři dveře. Tak, lepší? Jo, to je lepší. Jo. Jsem ráda, že už ti je sucho. Víš co, já se taky převlíknu. Jo. Vezmu si čistý oblečení. Tak. Víš co, mám nějaký divný pocit. Vezmu si radši ten silnější, než co tu máme. Mám takový divný pocit. Tak už si půjdeme spát, ne? Jo, Už se zpívá. Jen teda zima. Jaká je ta co tu bylo? Počkej, jestli ještě zajdu něco vypálit. Jo. Jestli máš hrát, tak myslím, že jsem něco odložila. Zima. Jo, já už se zabalím do deky. Tak večeře a jdeme spát. Jo, já už jdu spát. Dobrou noc. Brácho, není tu někdo? Ne. To se ti jenom zdá. Hej, já si myslím, že tu někdo byl. Ale Kaj, co je? Byla tu nějaká černá lepka. Už se podívat dolů. Jo? Jo, taky. Tu nic není. Víš co, asi to byl jenom nějaký sen. Tak já jdu znova spát. Tak jo. Hej, Segra? Jsem fakt. Je! Asi máme poruchu elektřiny, protože tady blíká světlo. Víš co, jdu se podívat na pojistky. Máme tady za gaučem. Víš co, pojistky jsou v pohodě. Víš co, nějak to tu celé blbne. Tak pojď, jdeme spát. Zamknu. Jo, já už Klíče spát. položím tady na kredenc. Kdybys náhodou chtěl jít ven. Já zhasnu. Ok. Já už spím dobrou. Jo, já jenom zhasnu. Konečně se dobře vyspím.